Ke každému kostelu patří neodmyslitelně varhany. A ty naše nýrské z kostela svatého Tomáše pocházejí ze 17. století. A tak, jak zub času působí a dokáže nahlodat různé památky, došlo i na naše varhany. Za finanční podpory města Nýrska je už ale vše v naprostém pořádku, a tak mi dovolte pozvat vás a přesvědčit se osobně 22. listopadu na svátek svaté Cecílie, patronky všech hudebníků, na varhaní koncert Vojtěcha Nováka za doprovodu flétnistky Elišky Božkové. Město Nýrsko a římskokatolická farnost vás zvou do kostela svatého Tomáše od 19.30 na koncert u příležitosti dokončení renovace varhan a následně bude možná prohlídka nástroje.